Tolik překladu. Já jsem poprvé pochopil, o čem bude řeč. Já rád vás vidím a děkuji za to, že jste se připojili. A děkuji za to, že máme takovou možnost setkat se, protože vidíte z různých zemí mě. Někde jsme byli, někde jsme se s vámi potkali, možná naživo. A samozřejmě tyto zážitky jsou vždycky takové výjimečné, ale naštěstí díky Bohu máme takovou možnost takto se setkat. A v tomto ohledu máme takový technický dárek, který nám umožní s potěšením, můžeme to využít a použít. A nemáme moc času dnes a zkusíme za tento čas stihnout a praktikovat hlavně. Proto nebudeme dlouho se připravovat a několik slov vám řeknu na začátek. My máme, řekneme, důraz a ten důraz nebo ta hlavní myšlenka spojená s cílema a půjdeme s vámi logickou cestou, ale postupně budeme přidávat pocity. A teď vědomě trošičku budu mluvit pomalej, aby mě stihali překládat. Protože když pracujeme s cílema, to je vždycky probouzí se vnitřní oheň. A samozřejmě chci vám toho více dát a proto vědomě sebe trošku brzdím, abychom byli všichni v komfortním stavu. Takže ještě jednou, jdeme logickou cestou, ale postupně připravujeme se nebo provádíme pocitovou přípravu. A začneme z tohoto, že vás poprosím, napište mi svoji reakci v chatu nebo s nějakým tím smajlikem, palec nahoru dejte. Kdo má s cílem všechno v pořádku? Reagujte, prosím. Takže první varianta, kdo má s cílem všechno na dobré úrovni? Dejte mi zpětnou vazbu. Dejte mi reakci, abych uviděl, že opravdu to máte. Takže ano. Děkuju. A kdo s cílema, řekneme tak, že má takové nuance, řekneme tomu. Že někde je všechno v pořádku, ale někde není úplně tak dobře. Jo? Dejte teď plus, dejte do chatu, nebo nějakou reakci mi pošlete. Reagujte nějak. Můžete v chatu napsat plus, minus. Že někde tak, někde tak. Buďte aktivní účastníky, reagujte, nebuďte jenom pozorovateli. A kdo nemá cíl, přibližujeme se k nejzajímavějšímu. Postavte minus, nestyďte se. A nebo ukažte přikříženými rukama, že nemáte cíl. Ano. A děkuji za vaši aktivitu. Ano, je to zajímavé s vámi. Zajímavější a zajímavější. Takže teď se neuražte, prosím, na mě. A je takové řečení. Není cíl, není život. Zatím jenom o tom popřemýšlíme. A teď hned vezmeme si takovou malou část samotného kurzu o cílech a na kurzu budeme se o tom podrobně v detailech to probírat. Takže existuje zajímavá teritorie, kde cíle, které přejete, ale cítíte, že tvůj cíl
kdyby byla zamlžena, není jasná, není přesná. Já vám dám teď směr, pokud někdo připraven a kdo ví, tak neříkejte, už někdo viděl, už o tom ví, ale když jste připraveni sdílet, můžete pár slov říct, ale možná ze začátku probereme a pak budeme jít dál. Uvidíme, co probereme různé varianty. To znamená, takže cíl máte vpředu, ale je taková zamlžená. Otázka první. Odkud tato mlha pochází? Vám dávám směr. Existuje minulost, přítomnost a budoucnost. Teritoria mlhy. Pokud se podíváte, můžeme spoustu věcí vědomě, logicky můžeme použít to jako pro sebe, jako odpověď na tuto otázku. Ale velmi často začínáme se dívat, že budoucnost není jasná, nemůžeme vidět svoji budoucnost a přesně uvidět, co bude. A proto je mlha, to je jedna verze, která má právo být, ale když si vezmeme minulost, přítomnost a budoucnost, když se podíváme tento řetěz, co se děje, a velmi často my z minulosti, zkušenost minulosti, negativní zkušenost, samozřejmě máme i pozitivní, ale velmi často negativní zkušenost minulosti přenášíme do přítomnosti a pak skrz toto hledisko se díváme na svoje zamlženou budoucnost. Na kurzu ještě to budeme v detailech probírat, ale ještě jednou to. Negativní zkušenost minulosti, přítomnost a skrz toto obraz přítomnosti se díváme na budoucnost. Když vám upřímně řeknu, tak v takovém vnímání budoucnost nemáme. My se nacházíme mezi minulostí a budoucnosti. Takže my, kdybychom nějak viseli mezi nima v přítomnosti. Když si vezmeme takovou teritorii, přesně tuto spojení z minulosti, člověk se nachází v přítomnosti. Vezmeme si příklad takový z obyčejného života. Vždy říkám tento příklad. Vezmeme si tento příklad. Člověk se nacházel v rodině, ale stalo se, že tato rodina se rozpadla a život pokračuje. A člověk za určitý čas znovu chce vytvářet rodinu, dívá se na budoucnost a když se dívá do své minulosti a sbírá tento negativ z minulosti, tak to znamená používá pro svoji budoucnost a může s tímto zůstat nadlouho s touto nejasným pohledem. A když se podíváme do teritorie cílů spojených s biznesem, a schéma stejná, identická schéma. Teď já zkusím zlepšit ten zvuk. Slyšíte mě dobře? Dejte mi zpětnou vazbu, jestli slyšíte mě dobře. Překladatelé dobře slyší mě taky? Výborně. Hlavně, že já dobře sebe slyším. V Bulharsku taky dobře slyšet. Děkuji. Tak zapamatovali jste se. Pokud se díváte na biznes,
To znamená, že byl biznes, mohla se stát nějaká situace, partner zradil, nebo něco se stalo. Za určitý čas člověk znovu chce vytvořit biznes. Znovu se dívá do budoucnosti. Ale pokud začíná táhnout z minulosti ten negativní situace, znovu se vytváří mlha. A pokud člověk jenom se chystá, to je taky velmi důležité detail. I přesto, že se nedíváme na tu minulost, takže teď se chystá, nikdy neměl biznes. Tam taky určité věci, které nevidíme, nemá zkušenost, nemá znalosti, nemá tým, možná nemá dost peněz. A toto ne vyvolává teritorie neznáma. A toto neznámo, to je právě vyvolává strach. A ještě více vyvolává takovou neprochodnou mlhu. A teď otázka k vám. Pro mě teď je důležité od vás uslyšet zpětnou vazbu. Co musíte udělat, aby tato mlha šla pryč, abychom odstranili tu mlhu? Co musíme udělat? Teď otázka k vám. Já jsem pochopil, že všichni ví, ale mlčíte. Musíte se dívat skrz pozitivní zkušenost z minulosti. Ano, dobře, tak teď to probereme. Ano, vidím, že v chatu taky píšete. Dívat se skrz pozitivní zkušenost minulosti. Jsou na to různé názvy, možná mapu přání, pěkné, krásné obrázky lepím na to. Vzpomínám se krásnou minulost, ale znovu dívám se do budoucnosti, ale nevidím nic, cítím, že není to úplně jednoducho takto představit si. A teď do chatu se dívám. Ano. Ano. Dobrý den. Teď máme ve francouzštině otázku. Já jsem velmi spokojená, že jsem tady s vámi. Myslím si, že musíme se uvolnit z myšlenky, že existuje minulost a budoucnost. A uvědomit si, že náš život to je stálý okamžik teď a tady. Jo? Že máme jenom teď a tady. Ano, a potom, když si to uvědomí, co musíte udělat? To je k vám otázka, čekáme na odpověď. Vivre l'instant présent comme il se présente, vivre l'expérience comme elle est. Žít teď a tady a přijímat veškerou zkušenost taková, jaká je. Neupínat se na minulost. Ano, všechno hned vedle. Souhlasím se vším, ale to, co vidím v chatu, děkuji vám za to, že píšete. Jeden krok, jeden čin ve směru cílu a okamžitě dávám tu mlhu stranou. Ano, okamžitě už vidíte jasné před vámi. Můžete dokonce i pochopit, že to není váš cíl, ale to je taky, ušetříte hodně času s tímto. A pokud se podíváte, řekneme tak, na takovou věc, když někomu chcete zavolat, velmi často bývá to, že za toho člověka rozhodujeme,
який má stav, jakou má náladu, potřebuje tento telefonát nebo ne. Protože my jenom předpokládáme a odložíme si ten telefonovat. Po druhé, po třetí odložíme si to. A můžete jenom zavolat a zeptat se nebo dozvědět se. Takže někde ta mlha úplně prostě na prázdném místě se objeví. Takže tady budeme probírat, kde je zdroj strachu, proč se projevuje, proč vaše činy, vaše aktivita se zastavuje. Protože zopakuju, velmi pravděpodobně, velmi velká pravděpodobnost, že musíte se ocitnout mezi budoucností a minulostí a bude vás to brzdit. A to je velmi důležité teritorie, protože když se podíváte na vaše činy, na vaše aktivity, tam jsou určité taky detaily. Když pohybujete se k cílu, nemůžete všechno vědět. A může se stát, že takový pohyb dopředu skrz trápení a pohyb k cílu s trápením, to je cesta do nikam. A existuje druhá cesta díky potěšením, díky formování své události. A v tomto přístupu, v této cestě, to je jako podmínečný reflex psy Pavlova, pamatujete si, že jak dělal ty pokusy s psama, když pouští se reflex psa Pavlova. Když ten reflex psa se spouští, když ten reflex se zapojí, tak začne se vyloučovat z liní u psa. A skrz, nebo díky tomu potěšení můžete až do úplného reflexu. Takže vy myslíte, že bude trápení, ale u vás místo trápení se objeví potěšení. Jak toto napracovat, jak dosáhnout toho stavu, to je jiné téma a to budeme úplně jiné jako lekce. Ale teď chci, abyste zkusili takové cvičení. Napište si svůj cíl, nějaký největší, možná sen, možná myšlenku, tak, aby bylo propojené s vámi, aby to bylo velmi důležité pro vás. Nemyslíte, ale napište si někde u sebe, napište si v poznámkovém bločku nebo v telefonu napište, to je velmi důležité. Napište si teď opravdu. Nemusíte nějak podrobně rozepisovat, ale napište tak, aby vás vzrušovala v takovém dobrém smyslu. Kdo napsal, zvedněte ruku, kdo má zapnuté kamery, já vás vidím. Ano, dobře. A teď zkuste napsat veškeré překážky na cestě k tomuto cílu, s kterými se můžete setkat na té cestě k tomu cílu. Veškeré překážky, které můžete potkat na své cestě. Napište si. Já vám dám minutu na to. Добрый вечер. Простите, Вадим Валентинович, на что нам минута? Minuta na to, чтобы написать. Dobrý večer. Na co máme minutu? A minutu máte na to, abyste napsali veškeré překážky, s kterými můžete se setkat na cestě ke svému cílu.
Někdo má obrovský seznam, vidím. Ano, dobře. Kdo ještě potřebuje čas? Nebo stačí? Nechce se vám moc s těma překážkama moc dlouho. A teď škrtněte tento seznam. Prostě úplně přeškrtnete celý ten seznam. A překvapení pro vás. Пишите вместо этих препятствий, напишите свое имя. Místo těchto překážek napište svoje jméno. Юля, мы, если что, тебя слышим, это нормально, да? Нет, я думала, что я еще перевожу. Все. Takže Julia už nepřekládá, za chvilku překlad připne se na překladatelku. Takže my sami sobě vytváříme překážky a my taky o tom budeme mluvit, protože když se dotkneme problém, a probléma to je... Mluvit o problémech a problémy jsou to překážky. Ale problémy, když jsme na cestě k cílu, tak my taky je máme, ale ty cíly jsou naše vlastní, takže proto jsou ty problémy pro nás se stávají takové přijatelné, že my je chceme je zvládat. A když jako to není úplně naše cesta, tak vlastně zjišťuje se možnost transformace a velice často, tak ze srandy říkám, pokud máte problém, tak změňte to. Problém na slovo možnost. Protože vznikl nějaký problém, nějaká překážka. Mám nějakou možnost. Takže když taková transformace na úrovni takové přebudování pohledu našeho, takže vy budete hledat možnost toho řešení. Už jiný přístup psychologicky bude. A když máme to slovo problém, tak samozřejmě děláme všechno velice těžké sami sobě to dělat komplikace. A ano, můžeme sami sebe omlouvat, že se nám nepodařilo dosáhnout našich cílů a někdy obvinujeme v tom jiné lidi nebo nějaké okolnosti, nebo to, co nám prostě se vstoupilo do cesty. A kdo je více moudrý, tak oni řeknou, no, tak byla nějaká konjugace planet, tak proto se to nepovedlo. Proto hodně věcí vlastně ze sebe, ty věci převádíme na okolnosti nějaké. A právě jde o to, že při návratu k sobě, ano, není to příjemné. Není to příjemné, protože přiznáváš nějaké slabosti, ale při návratu k sobě otevírá se pravda. A ten úkol je právě v tom, že abychom objevili v sobě ty slabé stránky a tím pádem se staneme silnějšími, protože kolikrát můžeme zakrývat ty svoje slabé stránky a pak pak ta slabost bude větší a větší a v úplně nehodící moment se nám vybuchne. Vám teď ukážu jedno schéma, co se týče cílu a souběžně s tím probereme malé téma. Vteřinku. Вы мне просто дайте обратную связь. Так, сейчас, секунду. Видна ли вот это вот у вас такая картинка? Я, он, она, круг. Prostě mi dejte zpětnou vazbu. Есть, да? Видно. Jestli je vidět tento obrázek. Já, on, ona. Takové. Это я. То есть, например, Takže dívejte se. мужчина. Co to je za schéma? My ji budeme prohlížet ještě. Že to jsem já, například muž, který chce vytvořit rodinu, budovat. Proč se nebuduje ta rodina? Nebo já jsem ta slečna. On hledá ji, ona hledá jeho. To je takové to nekonečné hození kolem dokola. Není úplně to, co...
Почему Možná не to je могут найти možná и nějaký соединиться? prostě Bывают же такие вещи. nekonečné Очень hledání, jo, долго. možná to bude někdo Иногда это доходит lepší. уже до зрелого возраста, Proč, а все proč se поиск nemůžou продолжается. spojit? Потому что вот здесь, если мы посмотрим ниже и Nemůžu se spojit, немножко nemůžu это najít рассмотрим a по-другому, vlastně вот чтобы poявилось в budou жизни hledat он или celý život она, нужно посмотреть вот a так. budeme se dívat trošku Через jinak, вот этот поиск, а нужно посмотреть семью, aby se, создание aby se v семьи. našem životě А люди vzniklo. избегают, особенно мужчины, очень часто избегают, потому что здесь ответственность. Podíváme se na tu, Легче искать вот nehledat здесь, někoho, ale долго и, возможно, vytváření rodiny бесконечно. vlastně. Musíme se Но как podívat na to, только že вы, to находясь rodina, здесь, protože muži, начинаете třeba смотреть je и to думать jednodušší о hledat tady семье, na ona, jo, удивительным protože образом появляется hodně либо možností je to он или nekonečné, она. ale když vy se И вы nacházíte понимаете, tady a что budete přemýšlet o нужно rodině, искать tak не zázračným ее způsobem se или objeví on его, nebo ona. а нужно искать A vy мать už своих детей. chápete, Нужно že je искать отца potřeba своих детей. hledat ne Но такие jeho мысли nebo могут jí, появиться только ale je отсюда. potřeba hledat matku pro Если své вот этого děti, нет, je potřeba то hledat здесь otce бесконечное pro své хождение děti. по кругу. Ale takové myšlenky můžou Если vzniknout вот pouze, když таким se díváte образом, z této очень быстро stránky. может все Protože произойти. když nejsou, Теперь, když se просто díváte как pouze z té направление, stránky on, ona, tak абсолютно je to простая nekonečné. схема. A když se budete Вы dívat z ставите jiné stránky, здесь, z pohledu cíle я, rodina, tak velice rychle se ну, nachází например, řešení. Takže je to дом, velice хочу жить в jednoduché своем schéma. доме. Vy se Это тоже может dáváte превратиться вот sem, в такой круг. já, Я и мой дом, a, я и мой дом, я и například мой tady дом. máme dům, že chci bydlet v vlastním За domě. домом нужно A поставить taky se to что-то může stát более takové высокое, nekonečné более kolo dokola. значимое. Já a můj dům, já a И můj dům. тогда ваш дом, он становится Ale промежуточной za целью. domem je potřeba Если dát něco психологически většího, смотреть, něco vyššího, něco промежуточные цели významnějšího. достигаются A быстрее. proto ten dům se stává takovou Вот смотрите, cíl, сейчас не jako выключаю na схему, cest, jednu но část té попробуем cesty. такую A практику. když se díváme na Чуть-чуть ten забегая hlavní вперед, cíl, tak ty но мне průběžné почему-то cíle se захотелось dosahují это velice сделать. rychle. A dívejte se, nebudeme На vypínat секунду to прикройте schéma a глаза. trošku Я zaběhneme вам задам dopředu, вопрос, ale но myslím si, že je каждый to из teď вас vhodné. знает Chce se ответ. mi to. Uděláme jednou praxi. Na Барханы vteřinku в zavřete пустыне. oči Кто знает, тоже, a пожалуйста, já se vás budu не ptát. помогайте другým. Každý z vás Пустыня zná и tu барханы в odpověď. пустыне. A takové Вот ty сейчас с закрытыми глазами hory представьте, как v вы poušti. идете по этой пустыне с A teď, барханами. když zavřete oči, Как вы představte, проходите, где jak вы vy идете, jdete po této какие ваши poušti v těch ощущения, písečných dúnách, какое jak ваше состояние. procházíte, kde vy jdete, jaké jsou vaše pocity, Вы вверху, вы jaký je váš внизу. stav. Все, Vy jste открывайте nahoře, глаза. vy jste dole. По опыту знаю, сейчас не буду вас расспрашивать, потому что нас достаточно много. Но есть Otevřete несколько вариантов. oči. Когда я сказал, закройте глаза и представьте Teď пустыню se nebudu барханы, ptát, что вы protože идете. je vás hodně, docela Кто-то hodně, идет тяжело, ale když кто-то jsem vám потеет řekl, от zavřete солнца, oči a představte si tu кто-то poušť, že tam ползет jdete, вверх, a ноги někdo утопают в jde, песке. Кто-то идет někdo по jde, поверхности и наслаждается пейзажами. Кто-то идет и смотрит на эти барханы, někdo которые prostě to очень высокие, noří se do непреодолимые. toho písku, někdo se jde Кому-то nahoru, хочется пить, někdo se а кто-то dívá идет, nahoru a фотографирует, ловит сюжеты. dívá se, jak Теперь to смотрите, я произнес просто слово барханы někomu, и представьте, что вы по ним идете. někdo А chce остальное zpívat, все někdo chce создал dělat мозг. fotky. Мое предложение Dívejte было se, já окунуться в эту jsem пустыню řekl jaké барханы. slovo Duny a jenom si Мозг představte, že создал tam тяжесть, procházíte. мозг A создал ten zbytek легкость. vytvořil váš mozek. И вот если в A отношении vašim, цели посмотреть, vašim
Moje nabídkou bylo Когда мы говорим, есть vytvořit ty duny. промежуточные A цели, mozek vytvořil есть цели těžkost. глобальные. Mozek vytvořil už Когда ty промежуточные, okolnosti. A мы když в se голове, podíváme z pohledu вернее, cíle, насыпаем маленькие když máme барханчики и с cíle легкостью их globální a переступаем. máme částečné cíle, Когда мы po, глобальную цель, každé, очень cíle часто na мы každém etapu, насыпаем в голове takže большой v бархан. naší hlavě to jsou takové malé Вот duny, чтобы malé вот hory. этого Jo, не a было, my je můžeme lehce вы и делаете. překročit. Я, A když máme дом, globální, он может bereme to стать jako барханом globální cíl, большим. tak to je Когда pro вы nás за этим obrovská hora домом písku, ставите, obrovská duna. ну, Tak скажем так, proto je бархан to pro nás повыше, вы těžké potom. делаете сам дом Takže dům промежуточной může целью stát velkou маленьким dunou. барханом. Ale Что když за za цель tím повыше? důmem Это место uděláte встречи для ваших tu родных, dunu, близких. za tím Это место důmem dáte větší cíl, родовое место tak силы, co где to могут все může být собираться. větší cíl? Внуки, To je дети, místo правнуки setkání и pro так vaše далее. příbuzné, pro vaše rodinu. To je Это в místo прямом смысле pro место váš силы. rod, И kde se тогда můžou дом scházet начинает všichni, vaše притягиваться, rodina, vaše děti, vaše даже vnuci, не právnuci a tak понимая, dále. откуда появляются To je финансы, откуда opravdu появляются místo возможности. síly. Примеров более A чем. pak následně Если вы, dům вот сюда začíná se вернемся, přitahovat вы, и тут i любая ваша цель, вот теперь саму схему že рассказываю, простую. máte nějaké, nevíte Ваша možnosti. задача найти более высокую Když цель, se чтобы вот podíváme эту se цель zase сделать na промежуточной. toto, jo, tak И тогда вы to je увидите, ten как происходит этот vaším úkolem je инструмент najít достижения цели. největší, vyšší Потому cíl, что jo, включаются abyste ten совершенно cíl, který другие pro vás вещи. teď se zdá Вот jakoby сейчас прям velký, сразу že to перейдем. bude jenom část, jenom Значит, krok na té cestě velké, добавление еще одно. protože jinak se zapínají, Вам нужно spouští se úplně jiné создать, и věci. вы создаете, A вот teď se вернусь, na to zrovna где вы более podíváme. высокую цель A ставите, ještě вы создаете jeden dodatek k tomu. попутно, создаете магнит. Když vy si Вам нужно dáváte nějaký создать vyšší этот cíl, магнит, nějaký důležitější, что вы vy k tomu получаете ještě при přidáváte достижении souběžně цели. s tím, vytváříte takový То есть вам magnet. нужно Vy дополнительные potřebujete бонусы vytvořit прям ten magnet прописать. a Это co возможность vy для детей, dosahujete это tím, že определенная co k свобода, vám přichází, это определенная takové bonusy возможность dodatečné, když перемещаться, dosahujete ten cíl. это финансовая свобода. Je to Это možnost pro связано děti, с je to вашей целью. určitá svoboda. И здесь Je вот to этот магнит, možnost когда вы его se přesouvat, создаете cestovat, через определенные finanční бонусы, volnost. он Je to spojené s иногда vaším cílem. действует сильнее, чем сама A tady цель, ten потому что magnet, když vy и ho вы vytváříte тянетесь, и přes магнит určité вас bonusy, начинает притягивать. a tak on И občas это funguje получается i удвоенное такое víc состояние. silněji než ten cíl. Jo, Улавливаете, on да? začíná přitahovat ten Могу cíl, ten выключить magnet теперь. začíná Ну, тут přitahovat váš несложная cíl. схема, просто Takže как направление. posiluje se ten váš stav jako dvakrát silnější. Так, сейчас переключаю. Rozumíte tomu? Můžu? Není to složité schéma, to je takové То jenom есть вот schematicky в kam, этой jak территории, můžeme směřovat. получается, нужно создавать вот это движение. Движение через видение и прям наработку. Какая цель может быть у вас более высокой в V отношении tomto вашей potřebujeme существующей цели? Когда этот навык нарабатывается, вы начинаете jaký чувствовать, что cíl на самом můžeme деле уже вырабатывается dělat. определенное восприятие другого рода. Почему об этом говорю? Потому что на самом Když занятии, которое будет vy продолжаться, budete сегодня просто вводная встреча, vědět, že в прямом смысле нужно jiné vnímání se перезагрузиться. bude vyvíjet k tomu. Не только в отношении своей Další, цели, но protože и в отношении своей dneska je жизни. takový úvod, Для ale na этого dalších lekcích будет, bude сегодня potřeba что-то opravdu попробуем, но udělat для этого nový будет restart. много Ne, внутренних nejenom z практик, pohledu svých cílů, потому ale что taky z стержень pohledu внутри svého нужно celého выстраивать života. и на него A proto нанизывать. dneska taky něco Для того, zkusíme, чтобы прийти к ale цели, proto bude taky необходимо hodně vnitřních нужные состояния. praktik, А эти protože состояния нужно выравнивать. vevnitř je potřeba budovat Если, например, ten вот смотрите, sílu даже до a přijít следующей a встречи musíme nacvičit ty stavy, které vám неважно, dovolí вы přijít k будете tomu на cílu. занятиях, не будете, A například, попробуйте. dívejte se, Попробуйте a составить do список своих dalšího целей. našeho setkání Те, není которые důležité, вам budete необходимы в na жизни. našich lekcích, nebudete, zkuste. Но не забудьте такой Zkuste момент. udělat seznam Когда мы svých ставим cílů, цели, které vy potřebujete ve svém то životě. упускается территория A баланса. nezapomeňte na takový moment, Вот сейчас když dáváme вопрос к вам cíle. задам. Скажите, пожалуйста,
tak ztrácí se Как teritorium давно вы bilance, ставили духовную rovnováhy. цель? Mám takovou otázku na vás. Řekněte mi, Сразу может prosím, возникнуть вопрос, а что такое jak духовная цель? dávno vy jste si dávali Сразу nějaký могу duchovní ответить, cíl? а как вы это понимаете? Что такое духовная Hned цель? může otázka, co to je duchovní cíl? Если это в A жизни hned не řeknu, a рассматривалось, taky, jo, a jak то tomu rozumíte, получается jak to больше chápete vy, находимся в co to je материальном. duchovní cíl? А значит, Jestli to есть není v перевес životě, материального. a А нужно vy jste создать se na to баланс. nedívali, Тогда tak не будет страдания. my se víc Иногда nacházíme v есть, materiálním hmotném скажем, a крен převáha нарушений, toho когда больше hmotného a je духовную potřeba сторону vytvořit и rovnováhu. материальное Tím страдание pádem nebudeme mít тоже не utrpení. приносит счастья. Тоже создается Občas může определенный být дисбаланс. taky převáha И это duchovního да, a это trpí определенное tím искусство. hmotném, materiální. Но Taky to není если štěstí. человек вообще Taky никогда не ставил se tím духовных vytváří целей, určitá disbalance. он может A прийти, вот ano, я вам ano, je to пример takové скажу, určité umění, ale jestli člověk как-то так жизнь vůbec сводила, nikdy před что sebou nedával žádný получалась duchovní встреча cíl, с людьми очень on může přijít, já состоятельными. vám řeknu takový příklad, Не просто a богатыми, а tak есть život se большой nám бизнес, есть skládal, малый бизнес, že а есть prostě setkával se s великий lidma бизнес. velice, velice Вот с majetnýma, такими людьми nejenom судьба сводила. jenom bohaté. Jo, Вы existuje знаете, malé podnikání, когда střední один podnikání a раз ты existuje это слышишь, obrovský, это может быть как по veliký biznis, совпадению, jo. Tak s с тем, takovýma что ты lidma jsem где-то слышал díky или osudu se читал. setkával. Dívejte Когда se, ты второй a раз слышишь když от jsem человека slyšel jenom jednou, такого же tak уровня, budete такого же myslet, že je to состояния, taková ты náhoda, начинаешь že задумываться. někomu se Но to tak когда povedlo. Když третий slyšíte to раз, po druhé od ты jiného уже člověka, понимаешь, что да, stejného даже на úrovně, таком stejného уровне stavu a финансовом, začínáš nad tím материальном уровне, přemýšlet. Ale když to это slyšíš už уже po определенная třetí, tak закономерность. А вопрос у них возникал ко мне, когда мы просто na говорили, té и меня materiálním a finanční удивлял их úrovni, tak je to вопрос. určitá zákonitost. Потому что их вопрос был связан с Ale состоянием otázka души. byla taková, že Они в материальном мире, já они на se divil вершине. té otázce, protože jejich otázka Но byla люди, которые spojena se stavem ищущие, duše. у Oni, тех, кого живая душа, oni v tom hmotném они только materiálním světě už доллары, jsou úplně евро nahoře, или что-то ale другое. lidi, co Они hledají, вот при всем этом изобилии, ti, co mají многие из živou них duši, начинают вот сюда смотреть. А a там nejenom пустота. dolary a eura, a Потому что они stолько v tom, лет v шли té только в территорию материальную. možnosti všeho, hojnosti, И oni когда se они dívají dovnitř хотят a tam об je этом prázdno. говорить, а говорить не с кем вообще. Protože Потому что tolik roků туда, в šli эту территорию, pouze za materiálním. приходят только те, которые готовы идти, как они когда-то. To- И знаете, A что když самое chtějí страшное? se o tom bavit, Когда вот с таким человеком мы сидели там где-то в ресторане, и вдруг nemají он se s мне tím o начал tom задавать pobavit, protože вопрос. Очень непростой вопрос. je to Как samé можно strašné. ответить на вопрос, что такое душа? Вот skажи, а он Když не jsme слезы на seděli s tím глазах. člověkem v restauraci a on se ptal, И мы пытаемся какой-то диалог выстраивать, velice и složitá в этот otázka. On se момент ptal, co to он je duše, видит, что проходят jak se dá его odpovědět na знакомые, tuto otázku. такие же люди A с úplně территории brečel s tím. бизнеса. Mгновенно Snažili меняется se его jsme dělat лицо, dialog mгновенно меняется a его v tento посадка moment тела, on viděl, že мимика, prochází jeho голос, и он начинает говорить temi фразами, которые в их člověk, který мире před chvilkou brečel должны a když tam слышаться. procházeli jeho známí z Он biznesu, начинает пафос, он tak начинает momentálně создавать se mění jeho определенное stav, состояние jeho vzhled значимости максимальной. a on začíná mluvit takovýma věcmi, Когда takovými они frázemi. уходят, он Budete как vždycky úplně волк se tváří tak, загнанный jak оглядывается по ti lidi сторонам, v tom чтобы velkém никого biznesu, jak не to má было vypadat. из A když oni odchází этой pryč, ty jeho территории, známy, и tak говорит, on вот se от этого я rozhlíží jako устал. vlk, У меня как будто aby душа ho nikdo разрывается на neviděl части. Я вот это хочу, но я не z могу toho там. kruhu. И A многие říkám, к этому no, já приходят. jsem unavený tady z toho, Это protože определенное состояние уже, скажем, moje на duše пике, se когда trhá это na до боли, kousky до a разрыва já vím, происходит. že jsem unavený z Вот toho чтобы a этой já боли tak и этого nechci. разрыва не было, A hodně lidí k tomu вот как přechází. раз вот эту Přichází территорию k tomu, kdy духовных целей. jsou úplně na vrcholu Если a do посмотреть, bolesti, do вот úplně просто roztrhaná три duše z направления. toho. Возьмите себе, A aby пометьте. to nebylo, aby to takhle neprobíhalo, Первое – proto je это potřeba se věnovat i duchovním
Это вот то, что проговорили, духовная věcem. цель. Takové 3 směry. Вторая территория– это Poznačte si to. здоровье. První, Но если вы здоровье to, поставите co jsme как říkali, цель, duchovní cíl. это тоже путь в никуда. Druhé teritorium je to Нужно zdraví, поставить здоровье ale для jestli чего? dáte si zdraví jako cíl, Работает тот же to je механизм, taky который я вам cesta nikam. показывал. Вы здоровье, а Dostracena. вот A выше potřebujete должны dát si поставить для cíl zdraví. чего? Proč? Na co? Jako nástroj. Один пример, чтобы было более, наверное, доступно и Stejný понять. mechanismus. Vy, Кто-то, zdraví я знаю, a проходил vyšší из вас mechanismus. Na co оздоровительные курсы, potřebujete кто-то to не zdraví? проходил. Jeden příklad, Был který вот такой опыт. bude vám takový více. Это хороший опыt был в Vím, первую že очередь для někdo меня, procházel ozdravné как kurzy для Norbeko преподавателя. Один человек, a měli у takovou него очень zkušenost. хорошие результаты были по здоровью. Velice dobrá zkušenost Кроме pro mě to глаз. byla jako lektora. Глаза у Jeden него člověk были очень проблемные и měl никакого velice улучшения. dobré Человек výsledky, co se линзы týče одевал уже. zdraví. A s výjimkou očí. Я ему сказал, что линзы это Oči самое byly худшее velice изобретение, которое могли problematické, сделать два глаза. žádné Потому zlepšení, что это očočky už si тонус dával. постоянный, и там нет расслабления. Ты инородный предмет, Já jsem řekla, že живое čočky to тело je nejhorší запускаешь. vynález pro oči. И если вот глазные мышцы, там все, там же тонкая Je to слизистая, inarodní, jako но vnější там постоянный тонус, předmět, který расслабления si нет. dáváš do svého těla. И я ему to говорю. Je to Он мне pořád je объясняет. to napětí, И в žádné какой-то uvolnění. момент он мне объясняет, Je почему to у него prostě нет улучшения. na těch očních Я svalech говорю, ну pořád по другим же napětí. параметрам есть. A on mi Не vysvětluje, может, организм целостная система. On mi vysvětluje, И proč в nemá какой-то to момент zlepšení. я A вдруг když říkám, no, выясняю, tak ohledně что этот jiných мужчина věcí, tak máš zlepšení. вторым в Organismus je мире celkový. был уникальным A v nějaký фотографом moment по já jsem экстремальным zjistil, снимкам. že ten Настолько muž уровень, настолько byl он видел druhým, картинку, мгновение byl картинки. И unikátním когда fotografem, я это уловил, který dělal я понял, что extrémní нашел для fotky. него Ten вот moment, его jo, on зрение, natolik он vysoko mohl зрение за этой vidět, jo, проблемой ten зрения, moment. за A když этой jsem to целью зрения, pochopil, я já нашел jsem более našel значимым. pro něho, И я начал его já jsem pro направлять. něho našel Когда a, вы tu мне vyšší, пришлете свои více снимки, потому významnou, что я významný узнал, cíl что pro вы něho. второй в Nejenom мире. zdraví, ne zrak, Когда вы пришлете мне ale свои to, снимки, co to vyšší. он, вернее, не Takže он, а его уже bude болезнь, se vám to zlepšit. Když его устами начала já говорить. jsem se ho zeptal, kdy Это mi уже pošlete svoje пройденный этап. fotky, Я не protože já фотографирую jsem около se 5 dozvěděl, лет. že jste Я fotograf. говорю, почему? A ne on, ale Он už говорит, jeho потому что nemoc там нужно začala быстро říkat jeho линзы на ústy. фотоаппарате менять. To už je za А náma, когда у já тебя už линзы, nedělal, ты ничего jsem не успеешь. nefotil víc jak 5 roků, И я говорю, хорошо. protože tam Значит, je когда potřeba вы rychle будете делать měnit čočky различные na практики, мы говорили с вами о foťáku, состоянии. ale když máš Когда čočky v вы očích, будете tak делать nic nestíháš. различные Dobře, практики, říkám. Takže держите když budete образ, dělat что různé вы praktiky, фотографируете, my jsme вы mluvili s vámi o вернулись, stavech. вы делаете Když уникальные budete dělat снимки. různé praktiky, Но для этого нам нужно договориться. udržujte Он говорит, что udržujte ten нужно? obraz, Я говорю, мне představu, нужно, чтобы вы že дали jste se слово vrátil, мужчине. že děláte fotky, Он говорит, а как? Я že говорю, давайте руки пожмем. И děláte, применем vy jste se хитрость. Мы жмем vrátil a руки, я sám раздеваю и abychom se говорю, domluvili. A tak potřebujeme, abyste mi dal 8 slovo месяцев я muže. жду от вас снимки. Takže já jsem udělal У takový него вот chytrý. такие Jo, my глаза, si мне potřasli кажется, тогда rukama, у него уже зрение rozbil jsem to, улучшилось. jo, že to je Потому prostě что slovo muže, takže раз za он 8 5 лет měsíců не čekám od vás фотографировал, nové значит, fotky. ему Jo, нужно, ну, примерно zvětšili 5 jsem mu лет, tak чтобы oči, восстановиться. vypučil na mě oči, takže prostě, А я говорю, вы дали když слово 5 roku мужчины, nedělal через fotky, 8 já si myslím, že месяцев už tenkrát я mu жду ваших снимков. začalo zlepšení zraku. On si myslel, že Где-то через když 4 5 roku месяца я ему nefotil, написал, takže pět, как ваши 5 let практики. potřebuje na obnovu zraku, Знаете, ale что vy он jste dal самое slovo, já главное, jsem что мне říkal, ответил, vy и dal я jste понял, slovo что он muže, придет к takže результату. 8 měsíců máte fotky. Он Za 4 сказал, что měsíce если я jsem mu раньше napsal, делал из jak jsem, состояния jaké надо, jsou praktiky vaše. надо A вот это, víte, co on надо mi с odpověděl? Já глазами jsem поработать, pochopil, že on надо přijde k разминку tomu сделать, výsledku. надо то-то. Že on řekl, jo, Никакого když jsem to изменения. dělal ze Сейчас, stavu, že когда он potřebuje, представляет, je potřeba. потому что Je это нужно potřeba s было видеть očima его глаза, pracovat, je его potřeba трепет, dělat cvičení, je когда potřeba он dělat весь žádné změny. вибрировал Ale от того, když как jsem, он a рассказывал про teď, эти když jsem снимки, začal, то он в bylo разминке, potřeba vidět, jak он on теперь v tom представляет, и vypadal, jak он on ждет, celý когда на vibroval, следующий день když on или через povídal o těch определенное snímcích. время наступит разминка. И его Tak тело on уже už болит.
И v tom да, честно cvičení už признаюсь, не čeká, через jo, 8 месяцев, kdy но через год и 2 месяца už tělo он čeká, принеслал kdy zase свои bude первые снимки cvičit, zase bude něco dělat. после такого A долгого upřímně, перерыва. upřímně přiznám Я se, говорю, ne že надеюсь, za не в 8 очках, měsíců, он, ale za rok конечно, a не в 2 очках. měsíce, on mi poslal А до své этого nové он себе fotky сказал все. po takové dlouhé То есть přestávce. вот этот момент, Já еще říkám, раз, no doufám, že я, to není v цель, brýlích, jo. за этой A целью создайте магнит, samozřejmě, že ne, который ale будет předtím притягивать on si вашу řekl, цель. jo, hotovo, konec. Это возможно. Takže ten moment, já, Просто cíl, a почему za пример в tímto отношении cílem musíte здоровья vytvořit привел? ten magnet, který bude Потому что přitahovat ten váš очень cíl. тяжело в Je to отношении možné. здоровья найти цель. Но Prostě возможно. proč Проблема с dávám takový позвоночником. příklad ohledně Найдите zdraví, цель. Для protože чего вам здоровый позвоночник? je to těžké С najít, ногами najít найдите. С větší cíl, желудком co se týče найдите. zdraví, jo. Со A зрением problémy s это не для páteří, того, jo. чтобы Na co видеть ценники potřebujete в páteř? магазине S лучше. nohama. Na Вы co? можете No s подойти žaludkem. или попросить Najděte, назвать цель. proč to Нет, это не potřebujete. цель. Se zrakem. Она должна To быть вот není na такой to, abyste подобной. viděli lépe И cenovky v третье obchodě. Vy můžete направление někoho požádat o to, aby vám to материальную řekli, цель. То есть, aby смотрите, vám для pomohli, баланса ale ten cíl духовная musí být цель, takový stejný. здоровье и материальная A цель. třetí směr Вот этот je момент to hmotné, něco баланса, он у materiálního. вас Takže pro будет takovou rovnováhu выстраиваться. duchovní, А вот zdraví a как к materiální, этой цели приходить, a на ta, занятиях мы будем ta рассматривать otázka не просто rovnováhy se bude логические vlastně действия, vytvářet. не просто логический какой-то A путь, jakým způsobem а jít k мы té будем с cíli, вами my se budeme подготавливаться, dívat чтобы у нас na был spисок готовый lekcích, для того, na, чтобы использовать nejenom na, определенную практику, где вы na можете nějakou это logickou cestu, ale формировать, budeme se připravovat, когда abyste вы měli этот внутренний připravený посыл seznam создаете, a hotový k когда вы tomu, aby пробуждаете můžete внутреннюю силу. dělat, У formovat novou каждого praktiku, из nový вас stav, svůj nový pocit, jo, огромнейшие když vytváříte источники svůj этой энергии и vnitřní, силы. vnitřní sílu, Но, к сожалению, vnitřní ну, záměr a не везде и vnitřní не impuls. всегда обучает этим пользоваться. Každý z vás má У obrovský, нас с вами obrovský такая zdroj té возможность vnitřní будет. síly a Потому energie, что вы, ale ne вот смотрите, vždycky, такой момент. ne Я vždycky уже umíme a начинаю на ne vždy занятия se приходить, učí когда цели to používat. My вроде budeme mít тянешься, takovou развиваешься, а možnost, потом уже все. protože dívejte se, Тебя takový несет, moment, и ты не хочешь останавливаться. já už А, začínám vlastně dělat lekce Вопрос к вам. Поднимите cvičení. просто руку, Jo, хорошо? Реакции. Но не snažíš торопитесь se to опускать, потому udržet что podle я plánu, a буду už листать jdeš, экран. tak nemůžeš se zastavit. Takže Поднимите руку. otázka na vás. Нет, не так. Zvedněte ruky a vydržte, prosím vás, protože já budu Давайте так. prohlížet, kdo zvedal ruky. Поднимите руку, кто из вас искренне верит в чудеса. No dobře, pojďme tak. Takže По-настоящему. zvedněte ruky, kdo z Ну, vás слава Богу, все upřímně ze ненормальные srdce věří v собрались. В zázraky. хорошем понимании этого слова. Doopravdy. Теперь, если честно, без самообмана, No. Díky Bohu, že tady jsme všichni se sešli, Děti neúplně и normální, v взрослые, dobrém кто významu больше toho верит в slova. чудеса? A jestli upřímně, bez Děti или взрослые? nalhávání sebe, Кто более искренне в этой... děti anebo dospělí. Дети. Kdo víc věří na zázraky? Почему? Dospělí nebo děti? Вот смотрите, вы верите в чудеса, а в Дед Мороза вы верите в настоящего? Kdo je upřímnější? Как там, по-разному, да? Věříte na Ну, zázraky Дед Мороз нет, a да? věříte v Děda Mraza, Другое что-то opravdového? там. По-взрослому уже другое что-то бывает. Уже что-то другое. А дети по-настоящему. Поэтому, знаете, вот если уж кто наставником в отношении цели Co se и týče достижения, dospěláckou, to už je to вот jiné, ваш jo, že наставник na это Děda Mraza ребенок. nevěřím. Потому что когда ему говоришь, вот сейчас представь, он Děti закрывает věří глаза, он všemu, уже jo, живет takže этим. váš učitel А взрослый даже ohledně момент, вот cílu, to спасибо je вам dítě. Když огромнейшее, mu да, за řeknete, реакцию сразу. zavři oči a představ Взрослый si, уже, a on когда už tím говоришь, žije. закройте глаза, у него A сразу вопрос, dospělý, а zачем? jo, děkuji vám za tu A для reakci чего? hned. А что вы будете A делать? dospělí, Потому už что když у jim ребенка říkáš, нет zavřete oči, прошлого tak oni už опыта, hned říkají, a proč? A na а co у to взрослых potřebujeme? есть. A co И не budeme dělat? всегда, к сожалению, приятный. Protože Один раз dítě закрыл глаза, nemá получил. předešlou Сейчас не zkušenost a закрою. dospělí mají. Один раз улыбнулся искренне, A ne vždycky úplně получил. příjemně. Лучше буду сдержанный. A И вот jednou такое, а zavřeme дети, oči они a искренне dostali. открыты. Jo, teď už nezavřu.
И вот эта вот Jednou территория, usmál она se очень тоже upřímně важна a dostal в za to. отношении A цели. Вот už budu знаете, se как zdržovat. A děti шучу, jsou, ne, děti jsou otevřeně upřímní. если вот A такую toto мотивацию teritorium вам je скажу, velice если důležitý, вы на самом деле хотите цель, разные co se týče варианты cílu. достигнуть цели. Taková Есть вариант, когда вы sranda, když никому не taková говорите, motivace, když opravdu chcete cíl соглашусь, не всегда нужно a chcete говорить. dosáhnout různých Если у cílů, вас силы нет, вам a придется existuje с taková завистниками varianta, když nikomu взаимодействовать. nic neříkáte. Spravíte или нет, не Ano, знаю. souhlasím, že ne Но vždycky есть другой вариант, когда вы je potřeba, заявляете свою цель. není potřeba vždycky říkat И někomu, jo, это protože значит když nemáte sílu, tak je potřeba позади bojovat себя i s těmi, kdo жечь vám мосты. závisí. Потому что вы Ale говорите, что вы без je этой druhá цели varianta, уже не když вернетесь, manifestujete на svůj глаза не cíl, покажетесь. mluvíte o tom, Но каким a to нужно быть znamená, že za sebou для spálit того, mosty чтобы za это sebou, заявить? protože vy И вот říkáte, я вам že такой пример vlastně už привожу. jako si nevrátíte bez dosažení Представьте, tohoto cíle, že už se вы, neukážete, утрированно ale говорю, jakou sílu musíte mít, вы abyste в to месяц řekli a udělali. A получаете dávám takový příklad. $20. Představte si, Зарплата je такая takové стабильная, přehnané $20 в srovnání, месяc. dostáváte И вы za měsíc решили $20. выйти вот просто перед Jo, своими taková родными, близкими, stabilní výplata друзьями, $20 собрали za měsíc. 150 человек, A vy jste вышли se и говорите, rozhodli, внимание, že я попрошу půjdete тишины, před svýma внимание, příbuznýma, před svýma kamarádama со следующего a месяца, sbíráte všechny я lidi, вас to je прошу слушать 50 внимательно, lidí, a со řekněte следующего pozor, pozor, месяца požádám o ticho, я буду a получать, pozor, внимание, od příštího měsíce, poslechněte mě $25. pozorně, od příštího měsíce já budu Ничего в вашей dostávat, жизни не pozor, изменится. А если вы также $25. соберетесь и скажете «внимание», со следующего A месяца nic ve vašem životě se я буду nezmění. получать Ale jestli budete $2000. stejně tak se nachystat a změníte, Вот там у вас может když произойти řeknete pozor, интересная od реакция. příštího То měsíce есть смотрите, какая budu рекомендация. dostávat И $2000. юмор, и Tam действительность. už může se stát nějaká Когда вы zajímavá заявляете свою reakce. цель, Takové и она doporučení, dívejte, действительно tak значима, humor i у вас двойное skutečnost, состояние. když Первое, vy ух, как здорово, а říkáte, второе, у вас manifestujete svůj мочевой cíl пузырь a je срабатывает. opravdový a významný, Такое máte состояние, вы dvojitý вроде бы stav, так, и в то же время je pro ně, такое. to je Вот super, to je tak se... это значит A to высокая druhé, цель. až močový měchýř vám Когда začal se, у вас ježiš, co jsem to... понимание, что что-то Jo? придется внутри себя менять. Невозможно, не поменяв внутри себя Takže что-то, to, když прийти je to к takový stav, тому tak je to vysoký высокому, к cíl чему ты a je tam мечтаешь. pocit toho, že Нужно je что-то там, potřeba значит, něco měnit. осталось A měnit непроработанное. v sobě. Není možné, Почему když название nezměníte v курса sobě nic, «Цели přijít или k něčemu перезагрузка vysokému v жизни»? sobě. Всегда Dosáhnout смысл nějakých vysokých вкладываю в cílů. название. Proč Потому název что нужно kurzu, именно cíle, перезагрузиться. anebo restart Это не значит života? забыть все. Нет, использовать Vždycky dávám предыдущий smysl опыт. do názvu, Но protože нужно вот je эту перезагрузку potřeba сделать. opravdu Это важно. restart udělat. Потому что To вот neznamená это, почему zapomenout фразу všechno, jo? сказал? Ano, využíváme předešlé Вначале я zkušenosti, сказал для ale opravdu размышления. udělat restart. Она очень серьезная. В свое время тоже Proč разворот jsem řekl сделала для takovou меня frázi? лично. Вот сейчас Pro еще раз takové вдумайтесь. přemýšlení jsem řekl. Нет Je to цели, нет velice жизни. důležité, taková možná myšlenka. Прямая связь. A to pro mě Если taky вот byl сейчас takový скажу, вот недавно velký говорили moment. тоже с Není ребятами. cíle, Если není cíl, ваши není život. родители Přímé живы, spojení. и A если вы хотите ne tak продлить dávno жизнь jsme o своим tom родителям, mluvili, že jestli vaše почему жизнь rodiče начинает jsou сокращаться? naživu Цель uходит у взрослых людей. a vy chcete prodloužit život Если вы svým хотите rodičům, продлить жизнь своим родителям, proč život se найдите začíná для них zkracovat? цель. Protože Создайте для odchází них cíle цель. u dospělých lidí. Самое простое, нарожайте внуков. Jestli chcete У них prodloužit цель život svých появится еще rodičů, о какая. najděte, Нет, najděte pro nich cíl. создайте, вот Vytvořte свой pro nich пример cíl. скажу. Nejjednodušší, Папа dajte jim уже hromadu vnoučat. далеко за 80, Takže to ještě na 87. několik let, na desítky let budou mít. И состояние такое стало появляться, что Můj příklad. там еще один Můj год, otec je daleko za может быть, 80, и этого года не 87 хватит. a Уже все objevil не se то. takový stav, že no, už С братом jeden посоветовались, rok, посмотрели настроение, možná они už живут nedožiju ani около моря, příští rok. решили
сделать ему заботу. A my jsme to Вроде probrali как s подарок, bratrem, сказали, podívali se na tu náladu летний домик a oni на byli территории, как летнюю кухню. vedle Может быть, moře гостей туда будете на a лето rozhodli пускать. jsme mu udělat Папа takovou превратился в starost, jo. прораба. Takže my, Каждый my, день my он на jsme проверку стройки. mu říkali, že uděláme Что вы letní domeček, хитрили? takovou Что chatku, мы jo, делали? že Он все třeba время ждет, когда postavíte, jo. закончится, а мы A tatínek растягиваем se стройку. stal vedoucím Потому что stavby, мы говорим, každý материалы den должны chodil быть na качественные. kontrolu А это stavby, доставка. on po И он každé, говорит, какие качества? on Вот vždycky сделаем уже čeká, když будет to skončí стоять. a my to Нам protahujeme, задача-то jo, продлить protože říkáme, его jo, состояние. materiál И musí мы být ему показываем для сравнения kvalitní, два ale материала, to качественный и trvá некачественный. dlouho, protože Он говорит, nám, ну jaká да, kvalita, tady подожди. to máme, jako to bude už stát, Все. jo. То есть Takže он naším полностью стал úkolem je другим. Вот prodloužit это jeho, перезагрузка. jeho stav, И ty каждый из pocity, jo, нас a может эту proto перезагрузку ukazujeme mu сделать. například Это возможно. kvalitní a nekvalitní, on s tím Но souhlasí a takže to je, много слишком každý z nás může udělat гирь, stejný restart. кандалы, Je наручники, to которые мы možné, сами для себя создали. А есть эта сила ale внутри, которая даст příliš возможность hodně разорвать это. takové těžkosti, které Понятно, jsme что вот sami за сегодняшнюю vytvořili такую встречу, короткую sami встречу, pro sebe, все ale вместить jsou очень uvnitř na тяжело. síly, které nám dají možnost Но, вот roztrhat смотрите, ty řetězy. мне хочется задать A вопрос такой. jasné, že Скажите, za takové пожалуйста, krátké setkání у кого nemůžeme вот сейчас, to просто руки vysvětlit, поднимите, není to у jednoduché, кого сейчас, ale chci честно zeptat se только, jenom, появилась такая řekněte mi мысль, prosím, что, ну да, kdo, где-то в отношении jenom своей zvedněte цели я, ruky, ну, kdo, как-то jenom сдал upřímně, позиции. komu Есть такие? přišla taková myšlenka, Есть. že no, ano, co se týče Спасибо большое. mého cílu, já jsem trošku upustil У кого tu сейчас svoji появилось pozici. внутри состояние что Jo, такое, máme что takové? так, а если на самом деле Děkuji moc. попробовать вот с этой территории духовных целей, то, наверное, ну, в принципе, баланс возможен. И потому что на Kdo самом má деле, takový если вы к pocit, духовной že цели приходите, zkusím у z вас teritorie другой источник duchovních силы cílů, открывается. je Я сейчас не možný проповедник, нет. ta Я как раз rovnováha, о вот этом ale je to балансе. pravdu, když přicházíte k Потому что duchovním душу cílům, нужно tak подпитывать. Это vám тоже se территория otevírá цели. jiný zdroj síly. Мы Já забываем. Я вам пример nejsem привел. kazatel teď, jo, Она já teď опустошается, mluvím если на нее не обращать pouze внимания. И это может быть té до rovnováze, боли. protože duši Вы знаете, вот potřebujeme taky такой výživu pro скажу. naši duši. Один Ona раз, это se много лет vyprazňuje, назад, když ona se stává я prázdnou, když ji приехал к nedáváme наставнику, nic nového tomu. и было A определенное jednou состояние. řeknu, Куда бы я ни hodně už dávno, посмотрел, já jsem přišel k mistrovi это незнакомая страна. Я не a знал měl jsem языка. určitý stav, Но что-то kam было bych se такое, nepodíval. которое вот здесь создавало To боль, takové сладость neznámé одновременно místo, и neznámá слезы země, já шли. jsem neznal jazyk, И ale когда я něco, видел něco, визуально, co либо mi я vytvářelo слышал, bolest, молитва sladost звучала, a либо slzy люди mi рассказывали, tekly, а я не понимал язык, všecko dohromady. у меня реакция A в виде když jsem слез viděl шла. nebo И slyšel, боль modlitby нестерпимая, zněly, но я не хотел, чтобы она nebo lidi заканчивалась. něco povídali a já jsem И в то же время nechápal, nerozuměl усталость. tomu jazyku. Tak já jsem И měl tu когда я зашел reakci к наставнику, я с se ним slzama никогда не a taková виделся до bolest, этого. velice silná, Просто, ну, ale скажем, nechtěl jsem, aby to дали возможность к нему skončilo, ani ta попасть. bolest, jo, a i taková Я únava. зашел, он на меня A вот так když jsem se секунду setkal s посмотрел mistrem, předtím и jsem se s сказал, ním nikdy se я тебя nesetkal, поздравляю. jo, dostal jsem takovou možnost. Вместо Já jsem přišel приветствия k němu, on se podíval na mě я jednu говорю, с vteřinu a чем? řekl, Смотрю на его a глаза, и у меня já опять blahopřeji слезы ti. идут. Думаю, может, у меня психика, A что-то místo не toho, то. aby prostě pozdravil, Он говорит, я já jsem тебя řekl, proč, поздравляю k с čemu? тем, что у A тебя já se произошла dívám jemu do война očí, внутри. úplně slzy Она у teklo. тебя не Já просто, она se у dívám, тебя možná внутри s psychikou ядерная, něco. атомная. Já ti Эта война у blahopřeji, тебя между že se мозгами udála и сердцем. válka v И tobě, v именно sobě. с этим я тебя To není jenom поздравляю, tak, to потому je что prostě многие в своей atomová жизни válka, to je до válka этой mezi войны не mozkem a доходят. srdcem. Сердце хочет одно, A душа právě k tomu просится к ti другому, а blahopřeji, мозги говорят, вот protože так, hodně только lidí ve так, не svém иначе, životě вот так, nepřichází k tomuto. только сюда. Srdce chce, А duše душа, не prostě a понимая языка, не mozek поймеча, она вот říká все, потому что... jenom tak a И он говорит, jinak ne, и jinak ты to nejde, начнешь чувствовать, jenom если touto будешь cestou. поддерживать, ты A увидишь, duše как начнет nechápe, меняться nerozumí мир, jazyk как в a прямом смысле chce начнет někam реальность меняться, táhne dál и как
A když budeš То, dělat что dál, tak тебе говорит твой on řekl, наставник, že мистика budeš является vidět, jak мистикой, пока ты ей не se bude владеешь. měnit svět, Ты тоже это jak начнешь doopravdy se замечать. bude měnit Потому realita. что если у A тебя to, закрыто внутри, co это не říká tvůj значит, mistr, что že это не mystika je существует. mystikou, Этого нет. Ты просто pokud не ji видишь. neovládáš. A Сейчас budeš, у тебя budeš to прозрение vidět, произошло. budeš to chápat. И вот A прозрение в каком плане? pokud, Ты slышать pokud начал. to prostě je to Это не uzavřené третий pro глаз. tebe a ty to Ты nevidíš, начал слышать tak to прикосновение neznamená, že своей to души. neexistuje. Teď si Ты prozřel, начнешь теперь teď už искать vidíš. в природе, A teď везде. najednou začínáš Ты to начнешь slyšet цель a пересматривать vidět. Jo, по-другому, через to není призму třetí души. oko, to je Потому prostě что она требует duše. вот этого Budeš to баланса. hledat všude, budeš Ты раньше v přírodě, занимался všude, телом, это budeš тоже se dívat na материально. cíle Все время в taky спорте. z pohledu duše, И в protože какой-то ona момент у potřebuje тебя tu rovnováhu. это сместилось. Ty se Сейчас, taky через předtím věnoval войну, svému tělu, у тебя есть pořád tam byl возможность. sport Поэтому поздравляю тебя. a Вот v я, některý наверное, moment впервые это to в se первый день на вебинаре změnilo, говорю, но takže у teď меня přes есть такое ten желание, boj, přes tu если válku, мы с вами ty там dostal дальше se k té встретимся, možnosti. чтобы A я не já могу говорить, что у asi to каждого, poprvé na но если webináři хотя бы toto у říkám. одного, у A двух mám вот эта takovou, ale mám война takovou произойдет, chuť, jestli se setkáme s я váma буду ještě. счастлив. Потому Já что neříkám, že это, to má наверное, самое každý, ценное. На ale сегодняшний день я pokud понимаю, что это самое jeden, ценное, что может dva быть. budou mít stejný boj, Это особое состояние. udá se u nich Это to samé a особое já состояние budu трепета, nejvíc šťastný člověk, protože когда ты to si слышишь myslím, že по-другому, je to, когда ты видишь je to по-другому. zvláštní stav, to je to Потому nejcennější, что co se в může большей stát. To степени je происходят такие вещи, když ty которые не vlastně, раз, к to je úplně сожалению, jiný слышал от stav, своего úplně jiný наставника, pocit, když slyšíš jinak, будучи несколько vidíš лет jinak, рядом с cítíš ним, jinak, больше a десятка лет. děj И он мне děj говорил, se takové я věci, тебе o kterých показываю, jsem slyšel ты смотришь, ты не kolikrát od видишь. svého mistra, Я тебе говорю, když ты jsem слушаешь, но не několik слышишь. desítek let byl Даже u я тебе něho говорю, a on mi říkal, прикоснись, já ti ты не ukazuju, чувствуешь. ty se díváš, ale nevidíš. Já ti říkám, ty slyšíš, posloucháš, ale neslyšíš. Já ti říkám, dotkni se Давайте, a меня ty ale понесло, necítíš. извиняюсь. Давайте поближе к материальному, к булочкам, сарделькам, это всегда более насущное. Já se omlouvám, mě to Давайте с вами, mě to знаете, что úplně сделаем? zatáhlo. Takže Skажем, pojďme такой do víc набросок немножко, да? materiálního, do Повтор koláčku, мы будем делать buchtiček и уже a с практикой. klobásek. Будет практики A с takže той pojďme, территории, uděláme где takový нужно вот как раз вот эту чувственную сторону náčrtek. пробудить. Поэтому Budeme будет практика opakovat, se именно nebudou на, praktiky вот, скажем, ну, через v музыку, té через oblasti, определенное kde je состояние, через potřeba probouzet сопровождение, ty чтобы, ну, naši приоткрыть эту smyslné, ty зону. Потому pocity, что ty важно, чтобы цель была přes истинная. hudbu, přes určité Это тоже не stavy, přes просто. takový ten К doprovod, abychom сожалению, на začali cítit. сегодняшний день, и, к sожалению, A там je ребята, důležité, aby молодые cíl ребята, они не byl к своим целям идут очень часто, а opravdový. к навязанным To není целям. jednoduché, ano. А важно найти Bohužel та na цель, которая dnešní вот den будоражит, которая mladí трепет lidé, вызывает. oni jdou ne ke Потому svým что каждый cílům, из nás ale k těm уникален. cílům, Вы které od обладаете тем, к čemu я společnosti даже не могу například приблизиться. vidí, ale je potřeba najít Но, к ten styl, сожалению, který мы навязанностью vám, можем это перекрыть. vám Поэтому cítíte вот сейчас мы с takové вами сделаем třepetání v té внутреннюю duši. практику. А те, кто без перевода, вы здесь Ale my останетесь. Кто с переводом, мы můžeme to вам vначале změnit vlastně. говорили, вас Ten náš пригласят в vnitřní кабинет, pocit и můžeme там to будет с zakrýt переводом tím, эта практика uzavřít внутренняя. Не těma буду cílema, называть ее медитацией, просто внутренняя практика. které nám dali А почему venku. ей решил Takže teď сегодня budeme так вот dělat наше praktiku знакомство, teď, встречу a nebudu tomu říkat meditace, так taková ближе к vnitřní. окончанию ей закончить? Ну, Proč потому já что сейчас об jsem этом rozhodl, говорим. že И я dneska предлагаю, знаете, что tu давайте мы... ukončím naše setkání tady tím, Ну, просто я protože вижу, что в o tom чате, jsem to да, teď много vysvětloval. вопросов есть. Много каких-то мыслей. Вот просто сейчас просматриваю. Спасибо Já большое. teď vidím, že v chatu je hodně otázek. И рекомендации тоже, да. Já se dívám na ten chat a je tam hodně myšlenek Но вот за это короткое время... вот, a nějaké doporučení. Спасибо, что делитесь.
Давайте мы Děkuji сделаем vám, так. že se Либо на занятии, кто будет на занятии, либо мы как-то подумаем с dělíte. организаторами. Podělte Может быть, se. в какой-то момент, это тоже для нас первый опыт, в какой-то момент мы просто, может быть, вот такую Takže же встречу организуем, dívejte se, вопросы-ответы, možná чтобы to больше обратной uděláme связи. Мне так нравится, ještě что s сегодня я как organizátorama, говорящая голова, tak jak to budeme но знаете, dělat. чему счастлив? То, что я вижу у вас, потому что обычно вебинар это и вас нет вообще. Ты смотришь сам на Ale себя и сам to с собой teď, разговариваешь, и co потом teď тут же ставишь себе диагноз раздвоения личности. А когда vidím, я že увидел, vy что jste сегодня, na оказывается, webináru, еще vy se и díváte, экраны будут, já se dívám sám ze вы sebe a будете sám по той ze стороне sebou, экрана, mluvím уже sám ze сразу sebou легче stalo. a Значит, teď vidím, звуки, že пожалуйста, ještě jsou проверьте, чтобы ekrány, не jsou были monitory, vidím vás, включены. tak je Камеру to для удобства úplně можете jinak a je выключить. to Ну, jednodušší. для устойчивости связи, наверное, не знаю, Takže не понимаю. zkontrolujte Ну и чтобы вам было комфортно. И své немножко сейчас zvuky. погружение сделаем, оно где-то, ну, наверное, там минут 15 будет такое. Vypněte Хорошо? své kamery. Спасибо огромное. Не обижайтесь, что не отвечаю сегодня. Садимся удобно Посадімося поhodlně и приготовьтесь a připravte se. создать путешествие. Vydáme se na cestu. Путешествие к самому себе. Na cestu k sobě samému. Закрываем глаза. Zavíráme oči. Представьте место, Představte si místo, где все открыто до самого горизонта. kde je všechno otevřené až k obzoru. В этом месте нет границ. V tomto místě není hranic. Безгранично все. Vše je nekonečné. Безгранично небо, поля, Nekonečné nebe, pole, горы и море безгранично. hory i moře je nekonečné. Ощутите себя свободным в этом месте без границ. Procíťte sami sebe svobodného člověka v tomto místě bez hranic. Прислушайтесь к себе, к своим ощущениям. Zaposlouchejte se do sebe, do svých pocitů. Что вам дает это состояние без границ? Co vám dává tento stav nekonečná? Что раскрывается? Какие мысли? Co se odhaluje? Jaké Какие myšlenky? картины жизни открываются сейчас? Jaké obrazy života se nyní objevují? Что значит для вас быть свободным? Co pro vás znamená být svobodným? Как проявляется свобода в вашей реальной жизни? Jak se projevuje svoboda ve vašem reálném životě? И сейчас начнем погружение. A nyní se ponoříme do sebe. Вновь обратите внимание на свое тело. Znovu obraťte pozornost na svoje tělo. Ваши глаза. Что значит свобода для ваших глаз? Vaše oči. Co znamená svoboda pro vaše oči? Какие они в этот момент?
Jaké jsou v této chvíli? Может быть, они распахнуты, как в детстве, и излучают свет изнутри. Možná jsou doširoko otevřené jako v dětství a vyzařuje zevnitř světlo. А может быть, в них такая любовь, такое спокойствие и надежность, что в них сразу хочется погрузиться и не отводить взор. A možná je v nich taková láska, takový klid a mír a taková jistota, že se člověk hned zachce ponořit se do nich a neutrhnout zrak. Глаза, когда вы созерцаете? Jaké jsou vaše oči, když rozjímáte, vnímáte? Свобода вашего тела. Svoboda vašeho těla. Какое оно, когда вы сидите, лежите, ходите, танцуете или совершаете бег? Jaké je vaše tělo, když sedíte, ležíte, chodíte, tancujete nebo běžíte? Как раскрывается свобода в вашем теле? Jak se objevuje svoboda ve vašem těle? Ваше дыхание. Каково оно в этом состоянии? Vaše dýchání, jaké je v tomto Какое stavu? чувство от каждого вдоха, каждого выдоха? Jaký pocity přináší každý nádech a každý výdech? Как вы дышите, находясь на природе? Jak dýcháte, když jste v přírodě? Просто послушайте, как вы дышите в этом состоянии свободы. Prostě se zaposlouchejte, jak dýcháte v tomto stavu svobody. И сейчас A nyní послушайте свою свободу. se zaposlouchejte do své svobody. Да, послушайте, Ano, zaposlouchejte se, как звучит ваша свобода. jak zní vaše svoboda. Как свободу воспринимает ваш слух. Jak svobodu vnímá váš sluch. На какие звуки вы обращаете внимание? K jakým zvukům obrácíte svoji pozornost? Погружаемся дальше в своих наблюдениях, в своем поиске свободы. Ponoříme se dále ve svých pozorováních, ve svém pátrání Как в po этом svobodě. состоянии вы размышляете? Jak v tomto stavu přemýšlíte?
И о чем эти мысли, о чем размышления? A o čem jsou tyto myšlenky, o čem uvažujete? А теперь, как вы говорите? A nyní, jak mluvíte? Какова ваша речь в этом состоянии? Jaká je vaše řeč v tomto stavu? И, может быть, вновь для поддержки свободы помогает особое положение вашего тела в момент, когда вы говорите. A možná právě určitá pozice vašeho těla v okamžiku, když mluvíte, pomáhá podporovat svobodu. Уходим еще глубже. Půjdeme ještě hlouběji. Где и как свободу получает ваша душа? Kde a jak získává svobodu vaše duše? Может быть, так же на что-то смотрите, слушаете или находитесь в каком-то месте. Taky se může stát, že se na něco díváte, Но где posloucháte. она словно начинает петь от этого состояния без оков. Nebo se nacházíte v nějakém místě, kde duše jakoby začíná zpívat v tomto stavu bez okovů. Где чувствуется свободный полет вашей души. Kde procitujete svobodný let vaší duše. Как свободу приобретает ваш дух. Jak svobodu získává váš duch. Возможно, через какое-либо действие или независимость. Možná nějakým jednáním nebo nezávislosti. Послушайте эту силу свободного духа. Poslouchejte tuto sílu svobodného ducha.
И вновь вернитесь в то место, a opět vraťte se na to místo, где все, куда бы вы ни посмотрели, куда бы ни направили свой взгляд, просматривается все до самого горизонта. kde všechno, kamkoliv se podíváte, kamkoliv upřete svůj pohled, všechno vidíte až po obzor. Место тоже. И вы тот же. Místo je to samé a vy jste ti samí. Но, возможно, сейчас у вас появилось что-то новое в вашем восприятии, в ваших чувствах. Ale možná se nyní u vás objevilo něco В этом nového путешествии поиска свободы. ve vašem vnímání, ve vašich smyslech. V tomto putování je hledání svobody. Запомните это состояние вашей безграничной свободы. Zapamatujte si tento stav vaší nekonečné svobody. Хорошо. Dobře. И мягко, постепенно завершаем. A pozvolné postupně zakončujeme. По своей готовности медленно можете открыть глаза, вытянуться Až budete připraveni, můžete pomalu и otevřít oči, немножко послушать себя в этом состоянии. protáhnout se a trochu se do sebe zaposlouchat v tomto stavu. Спасибо за еще один шаг познания себя. A děkuji za další krok k poznání Spasibo. sebe sama. Děkuji. Ну, Máme у нас takovou первый první опыт, zkušenost trošku. поэтому всех, думаю, можно Novinky простить за technické. технические какие-то. Je, Тем более, вы představte si, co представляете, что já я tady taky проделываю. prožívám. Раз, два, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 10 10 žen женщин, a и я já отдельно с sám a работы ještě еще jeden коллеги pan из z Турции Turecka подключился. se И připojil все a všichni oni tady они pracují s с technikou. техникой, To je понимаете, zázrak. работают. Это чудо какое-то. Já moc děkuji, Поэтому я благодарю вот že за то, Žána что dala nám и tu Жанна нам možnost, дала эту i возможность, и em, здесь и Злати, дочь ее, и oni jsou помощница tady самая первая s с dcerou i s внуками, они vnoučatama, там тут же попутно. Julia, která И všechny sebrala z Юля, которую Česka, всех с Чехии Anastasie, Tatiana собрала, z и Německa, Анастасия, и Desi, Татьяна с všechny Германии, и Francouzi tady Десси, nám, всех французов a тоже. koho jsem nenazval, tak ještě Кого я pomozte. пропустил, помогайте еще. A nemůžu hned všechny vzpomenout. Всех не могу A вспомнить сразу. Значит, takže my budeme, у нас náš с вами dnešní den сегодняшний končí, день к завершению ale подходит. samozřejmě jako vždycky to je jenom Но, как začátek. всегда, это только начало. Děkuji moc, Поэтому že спасибо jste se огромное за то, что připojili. отозвались. Честно Je to говоря, takové неожиданно, но neočekávané, приятно. ale je to Не буду nebudu скрывать skrývat, že je to этого. velice příjemné. Поэтому дай Бог, A у нас dej сложится Bůh, так, že что, nám может se быть, to это будет poskládá на какой-то jak регулярной основе pravidelně, выстроиться. takže bude Тоже to было бы takové неплохо и интересно. zajímavé Ох, как a интересно, bude to moc когда zajímavé, вы když будете nejvíc делиться zajímavé, целями když se своих budete целей. dělit s Это dosažením всегда svých cílů, to je хорошо. vždycky Это всегда velice dobré. Поэтому Já nebudu nic о курсе mluvit я o специально не budu kurzu, ничего говорить organizátoři организатор потом. řeknou, kdy Девочки co se скажут, bude какие dít. сроки, когда это будет A происходить. jediné, co И chci říct, единственное, что хочу сказать,
že tato možnost, velice si toho vážím, že takovou možnost, že přijmem, doslova řeknu, že můžeme spolupracovat z různých koutů země a ještě popřemýšlíme, jak udělat i zpětnou vazbu. To je ještě takový nejdůležitější moment, protože já se něco ptám, vy něco říkáte, tak aby to probíhalo více detailně a více správně, aby to nebylo takové jednosměrné. Takže děkuji. Děkuji vám, děvčata. Neřeknu vám jinak. To je taky jedna ještě, která mě tady inspirovala, to je manželka, která mi furt strkala do jednoho místa. Neutíkejte, teď obdržíte informace a určitě se setkáme. Dej Bůh, že vaše cíle, vaše záměry, vaše přání se splní a nejdůležitější, tak aby vám pomáhali pod nejvyšším dohledem, pod jeho dohledem k vašim snu, vašim přání. Přivítali vás na autorském kurzu Vadima Šiškina a cíle Restart života, který bude probíhat od 7. do 8. února v 18 hodin. A celá informace můžete najít na sajtu www.norbekov.cz a podle toho názvu kurzu cíle Restart Vadim Šiškin. Спасибо, Светлана. У нас еще, видите, есть за кадром. Так, включитесь, пожалуйста. Злате, Юля. Вот еще. Кто там? Миленчи. Елена ушла, да? Или я просто... она здесь? Сейчас поставлю. Жанны нету? Да. Вот. Да. Вот я хочу, чтобы вы им поаплодировали, потому что они сами до конца не понимают, что они сотворили. Для них это как бы естественно. Ils demandent de nous applaudir. Поэтому давайте просто поаплодируем. Vadim ještě sagt, dass Applausien kommt. Si zatleskáme těm lidem, co to udělali, vůbec nechápou, co udělali, provedli technicky. Bu bizim çalışma grubu eğitim gerçek oldu ve elimizden kadar biz tercüme etmeye çalıştık. Teknik destek yapabildikleri kadar onlar da yaptılar. İnşallah güzel geçmiştir, faydalı olmuştur. Иоанна, спасибо. Все, спасибо большое. Danke für alles. Спасибо. Merci, merci à tous. Merci à tous. Vielen Dank. Au revoir tout le monde. Спасибо огромное. Und vielen Dank für Geduld. Благодарю вас, Вадим. Спасибо. Já uběžal. Ještě poznámka pro českou auditorii, že bude sleva pro účast